ať se nám to líbí nebo ne, tak hesla patří pořád k tomu nejčastějšímu typu zabezpečení a myslím si, že se hesel jen tak asi nezbavíme. Je to pravda, i když už jsou snahy o to, aby jsme se těch hesel zbavili. Jo, nicméně, než se k ním dostaneme, tak je asi dobré se o těch heslech něco říci. Takže jak si vytvořit bezpečné heslo? Protože já jsem na internetu našel spoustu různých návodů a oni jsou, řekl bych, trošku protichůdné. Takže jaké jsou současné doporučení? Ono se to samozřejmě v čase vyvíjí. Většinou po vás ajťáci chtějí, abyste si v práci doma, nebo říkám ajťáci, ale myslím tím i systémy, když si třeba instalujete Windows nebo něco podobného, tak dřív se říkalo, že musíte mít 6-znaké heslo, pak 8-znaké. Dneska se potkáte často s doporučením nebo s minimální hodnotou 10 znaků, s tím, že většina ajťáků doporučuje třeba nějaké 12-místné. Jo? Když se říká 12-místné, tak já většinou, když školím, tak říkám, že 16-místné. A když říkám, že používejte 16-místné, tak já používám 32-znaké. To mi teda řekni, jak si takhle dlouhé heslo dokážeš zapamatovat? To je právě taková jako častá otázka. Nicméně, já většinou razím to, abyste si ty hesla nevymýšleli. Ty už jsi na začátku zmiňoval, že existují různé poučky, jak si to heslo vytvořit, ale já nejsem velkým přítelem tady těch různých jako mnemotechnických pomůcek. Často se potkáte s tím, že vám někdo řekne, vemte si nějakou oblíbenou větu, třeba skákal pes přes oves a z každého slova vemte první písmeno a doprostřed vložte nějaké své oblíbené číslo a na konci dejte smajlíka. To je sice hezké, nicméně většinou to s vámi může mít něco společného a hlavně to svádí k tomu, že když už si takhle pracně to heslo vytvoříte, tak ho potom použijete pro více účtů a to je podle mě zásadně špatně, protože pro každý účet musíte mít unikátní heslo, protože kdyby to heslo někdo kompromitoval, někdo ho odchytil buď u vás nebo u té služby, kde to heslo máte, což se může stát, to neovlivníte, tak by vám potom to heslo mohl vzít a použít ho pro více účtů a sebrat vám těch účtů víc, což vlastně nechcete. Takže všude musím mít unikátní heslo. Mm-hmm. Heslo by mělo mít možná přes těch 30 znaků. Tak prosím tě, jak se v tomhle tom mám vyznat? Tak začneme tou délkou toho hesla. Jak teda vytvořit heslo, které bude dostatečně silné a zároveň, abych si ho zapamatoval? Ono to má všechno jednoho společného jmenovatele a toho můžeme nazvat správce hesel. V dnešní době veškerou takovouhle otrockou činnost, jako může být počítání velkých množství dat a podobně, svěříte nějakému tabulkovému editoru. Pokud máte takovýhle problém s hesly a potřebujete si velké množství hesel někde uchovat, tak můžete využít speciální programy, kterým se říká správci hesel. Jsou tady s námi už řadu let, například český Sticky Password teďka má tuším 20-leté výročí, což už je poměrně dlouhá doba. A je až s překvapením, jak málo lidí o těchto těch aplikacích ví a jak často je používají. Osobně znám většinu běžných uživatelů, kteří vůbec nevědí něco o tom, že správce hesel existuje. A tenhle správce hesel splňuje všechno to, co my jsme chtěli, protože on má v sobě takzvaný generátor hesel, kdy vám náhodně generuje takhle dlouhá hesla a vy si nastavíte a řeknete mu, hele, já bych chtěl, aby si použil velká písmena, malá písmena, čísla i speciální znaky a aby jsme teďka vytvářel třeba 20-znaké kombinace. A on vám je bude náhodně generovat. A vy, když se pak chcete přihlásit k nějakému účtu, tak si tam dáte, že chcete buď nastavit nové heslo, nebo se chcete registrovat, vygenerujete si to heslo, zadáte ho tam a ten správce hesel, pokud máte doplněk v prohlížeči, tak on pozná, že jste se na této stránce právě přihlásili a pokud jste tam nikdy nebyli, tak se vás zeptá takovou dlouhou lištou na té stránce. Já jsem teďka poznal, že jste se přihlásili novým heslem, chcete ho uložit a vy mu řeknete, že ano. A od té doby si to heslo pamatuje za vás. Já bych ještě dodal, že já třeba používám správce hesel Bitwarden, ale je to úplně jedno, jaký si vymyslíte. Je jich opravdu jako široká nabídka. Ale je dobré si vybrat takového správce hesel, který je dostupný i pro ten mobilní telefon, protože se potom stane to, že třeba na počítači se přihlásím do nějakého, řekněme, e-shopu, ale na mobilu se do toho e-shopu pak později potřebuju přihlásit taky. No a je zkrátka potřeba, abych nemusel to někde kopírovat, takže je dobré, když ten správce hesel má i svoji mobilní aplikaci. S tím teda ale často souvisí to, že se ten správce hesel obrací na nějaký cloud, kam ty hesla ukládá. Máme se tohodle bát, nebo je to bezpečné?
Je to bezpečné jako jakýkoliv jiný cloud. Vždycky, když používáte nějaké cloudové řešení, a teďka jednou se bavíme o Gmailu, což je vlastně cloudový e-mail, který máte v cloudu, nemáte ho nikde u sebe pod vlastní správou, nebo Microsoft 365, kde máte cloudové dokumenty, nebo správce hesel, tak vždycky musíte poskytovateli toho cloudu věřit. Takže u toho správce hesel je to samé. A určitě je dobré si vybrat nějakého vhodného správce hesel. Oproti tomu je asi fajn říct, že pokud jste podobně jako já takového paranoidnějšího ražení a těm cloudům moc nevěříte, tak jsou i správci hesel, kteří nemají tu cloudovou synchronizaci a je pak na vás, jak dostanete ty data z toho počítače do toho telefonu. Je to bezpečnější, ale mnohem méně uživatelsky pohodlné. Ale já rovnou mohu říct, že stejně jako Václav používám taky ten Bitwarden, on je zdarma, je open source, takže to není placená propagace a můžete ho používat i vy, má to auditovaný ten zdrojový kód, takže je vidět, co všechno se kam posílá a tomu jejich cloudu věřím. Pavle, ty jsi mi ale trošku utek z té otázky. Já chápu, že tedy ideální heslo je vlastně dneska takové, které si vůbec nepamatuju, které mám uložené bezpečně v tom správci hesel. No ale přeci jenom, do toho správce hesel se přece musím nějak přihlásit a tam je to chráněné nějakým, řekněme, master heslem nebo nějakým takovým hlavním heslem. Tak jak takovéhle heslo vytvořit, abych se ho zapamatoval? Já obecně říkám, že není dobré to nazývat heslo, ale říkáme tomu fráze, protože heslo evokuje něco krátkého a většina lidí si vytváří hesla v tom stylu, že dají na začátek velké písmeno, pak následuje slovo a na konci je číslo. A tohle to dělá zhruba 94% lidí a je to odhadnutelné. Takže je dobré vymyslet si nějakou dlouhou frázi, protože u toho, kdyby to někdo lámal, to heslo, tak čím je to delší, tím déle to bude lámat. Takže 8-místné heslo jste schopni prolámat během několika hodin. 14-místné heslo už trvá prolámat třeba 9 let. Jo? Takže to už jako je značný rozdíl od několika hodin na 9 let. Pokud dáte 16-místné, bude trvat déle. Takže... Tak já tam teda napíšu skákal pes přes oves. Je to správně? Je to špatně, protože tahle fráze se může nacházet v takzvaném slovníku. Najdete na internetu slovníky hesel a známých frází, které ty útočníci mohou automaticky zkoušet. Takže je vždycky dobré vymyslet si něco svého. Já takhle na doporučení říkám něco jako frázi mám rád 4 malá koťátka. A na konci ten smajlík a někde tam velké písmeno. A je to hlavně proto, že já jsem alergický na kočky a tudíž to se mnou nemá ani nic společného. Což je další významný aspekt, to heslo nebo ta fráze by nikdy neměla odrážet něco, co je s vámi spojené. Aby to například někdo, kdo vás zná, jako váš bratranec, váš ex-přítel nebo někdo podobný, to nemohl na vás zjistit nebo to odhadnout. Pavle, já ti moc děkuju. Myslím, že všichni teď můžeme nainstalovat a začít používat nějakého správce hesel. Víme, jak si udělat to hlavní heslo, tak, aby bylo bezpečné. No a v dalším videu se podíváme na vícefaktorovou autentizaci.